OK, vzhledem k tomu, že se nám léto už blíží pomalečku ke konci a pokud si dobře pamatujete, tak ve videu, kdy nám Val představil CS2, na konci bylo přichází už tohle léto. No a vzhledem k tomu, že za 14 dní už začíná podzim, tak teď začínají poslední přípravy. Jelikož dneska Val rozdávalo ještě další inovaty do CS2, pouze samozřejmě splňovali všechny podmínky a to mít rank a zároveň koupený Prime účet. Je potřeba před oficiálním releasem ještě vyladit všechny detaily a to z důvodu, že pár map je ve hře fakt jenom chviličku, takže pokud už o CS2 máte, tak už nezapomínejte nahlašovat chybičky, jelikož to samozřejmě uspíší konečný release. V tuhle dobu, pokud jste fakt chtěli to CS, tak si myslím, že snad 99% ho už má. Pokud jste si ten rank neudělali, tak ten invite prostě nedostanete. A takový můj skromný názor, myslím si, že to byl úplně poslední invite před oficiálním releasem, jakožto celý hry.